Vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme si dokončili jakoby šálu. A dneska mě napadlo, jestli jakoby udělám nějakého plíšáčka a na to si vyberu klubíčko. Přemýšlela jsem, to furt nevěděla. Rozhodla jsem se na žabičku nebo na králíčka, ale možná asi králíčka. Šel na tuhle, ale to by jsem řekla, že je moc tlustá. Tak jsem se rozhodně jako světlo, jsem rozmýšlela tu, ale to jsem se nevěděla, jak mi to vystačí. Tak nebo tu napište do komentáře, jako si mám vybrat. A potom si nějakou vyberu.